Takže čus, tady je Marku z kanálu ProjectGamer.cz a vítejte u mého dalšího partu ze hry Mafia 2. V minulém díle se nás pokusili zabít tím, že nám schořeli vlastně náš barák totálně na popel. Takže teď si to s nima jdeme ručně, no ručně bych neřekl, možná se nějakou přestřelkou Slyšel jsi o vyřídit. Irčanech v poslední době něco? Jo, Irčani se jmenují, Irčan ano, si našel správně, nového žou. šéfa, jmenuje se Každopádně pár dalších otroků jsem našel každopádně v poslední době, začnu ale u nechci co se tím nejdřív rozvádět. sérii Minecraft Story Mod od Telltale Games. Prý je to taková vtipná ta adventura, že to jedu špatně, to udělali úplně jinak než do Walking Dead, nebo tak, jakoby, že to je fakt vtipný, nebo takhle, tak to zkusím, třeba se taky zasměju. No a teď si to s nima teda bude vyřídit a pak uvidíme, co bude dál. Doufám, že jim dáme pořádně do držky, ať, protože potom už konečně zjistí, s kým si to vlastně zahrávali. No, to budu. Ne. Někde by tu měla být. Tady, na. Oh, tak jo. A mimochodem, jak nám skořil vlastně barák, tak tím pádem nemáme ani dolar. Takže 14 tisíc dolarů totálně v hajzlu. Ale nevadí, určitě si je brzy vyděláme, či vykrademe někoho a tak. Zpomal, nebo nás zkasilují fízlové. Prosím tě. Policajti nás neskasírujou, tak se uklidni, ty poseru. A tady jsou. No. OK, možná zkasírujou, jedem. Rychle. Ježi, to je jedno, tak jsem do vás narazil, nezatknete mě, dobrý. Tak jsem zvědavý, co budou ti Irčani říkat, až tam nakráčíme a postřílíme. Co pak si neviděl červenou? Ne, neviděl, tady to nevadí, za červenou mě netrestaj. A tady to je. Tak jo. Tak jde na ty zmrdy. Zrovna pohodové. Honil jsem ho, ale ztratil jsem. Zasranej spavělec utek. Jo, ale my jsme už tady. Co utíkal, debil? Ty máš teda on? No to mám. Jo, to mám. Pichni mi trochu. A kurva. No, pojď. Oh, i barman, jo, no tak pojď. Tak. Kurva, lítno neumíš? To seš pěkně. No tak pojď. Dnes tebe mrtvola, hajzle. No jo. Tebe bych nechtěl na se. Neutíkej. Oh, tak to jsem... No, jsi nejlepší teda, fakt že jo. Tak tohle jsem trochu dodrbal, ale tak nevadí tohle. Ne, nejde to přeskočit, tak si to přeskočte sami. A já nejsem zbabělec, ty jsi zbabělec, protože já tě zabiju. No mám odbahu, no, já jsem totiž byto. No, headshot. Tyjo, to jsem zamutoval, takže omlouvám se. Oh. Ne. Teď budu trochu zavazený. Ano, dobrý. Vykrademe to tu. Vykrademe klidně to pivo. Ano, piju při práci, Joe, ale nevadí, ty jsi taky hodněkrát pil. Každopádně máme jít sem, tady ještě něco bude asi. No, někdo ujíždí, no tak to dostaneme. Hey, autík je mnohem víc honem, než ujedou. Tak jo, jde. Budeš řídit. Tak jdeme. Oh, policie po nás taky půjde, jak vidím. Policie tě chce na místě zastřelit, ale nezastřelí. Tyjo, tady jich je teda. No pojď, střílej. Ale Joe, máš střílet. Oh, skoro. Joe, dělej. Ale... To se nám nepovedlo. A jo, policie nás už nehoní, no, aspoň něco dobrý pro nás. Každopádně my to Irčana dostaneme, pokud nám neujede.
a je před náma přímo, doufám, že ho stěnu nabourat. No, jako mu můžu dát nohu z plynu, chcem ho zastřelit přece. Oh, to se nám povedlo. Tak to by bylo, ne? Jo, ale barák mi to nebrát. No. Biznis jede, za chvíli budeš mít prachy na... No, to doufám. Tak jo, pojedem do toho. Tak jo. Když se natáhnu na gauč? Můžu pro tebe udělat víc, vem si tyhle klíče. Jsou od Martyho bytu. Snažil jsem se to prodat, ať můžu dát jeho Martin na ruce. Než najdu kupce, můžeš tam zatím bydlet. Tak ty radí. Děkuju moc, ale... Starý, abych tě nechal krápat na gauči. Navíc je funguje... Nej, tak děkuju, Joe. To je od Joe'a hezký. Martyho byt je v Oyster Bay. Ško, no. Dobře. Tak se cítíš líp? Jo, už docela. Hej, to co schozelo, to byly jen věci, vy to... No, ale peníze. Hej, to byly moje věci, Joe. Proč si myslíš, že vůbec dělám to, co dělám? Abych si mohl kupovat věci. Hadry, káry, děvky, baráky. A co? Jsem zase na nule. Všechny moje prachy byly v tom zasraným baráku. Bohužel, no. Myslím si, že už nikdy nebudu chudej. A nakonec se ze mě zase chudá kostelní krysa. Jako můj fotr. Hele, já tě chápu. Neboj se, něco vymyslíme. Za chvíli se zas postavíš na vlastní nohy. No to doufám. Musíš všechno vidět optimisticky, co? Protože, ale tak. Ale prosím tě, mlč. Hele, tak když máme, no nemáme čas, ale teprve jsme začali, tak myslím si, že nebude od věci to tu trochu vykrát. Nevypadnu, díky. Tak, nezastřelím tě, klidně si zavolej ty policajti, vemu si tu nějaký oblek a teď jdu dál. Každopádně, jak vidím, ty ani nevíš, že se tu jen nějaká krádež stala, takže je to dobrý. A takže myslím si, že můžeme, no ty si tam volej ty policajti, se už bude pozdě, protože na to místo už se nevrátím. Aspoň ne teď. Takže my jedeme teď do toho Martyho baráku. Jo, jsem ale vždycky mám radši prostě červený světla. Protože červená je dobrá barva, ale černá je nejlepší. No, hashtag no racist. Tak a teď jsme se vrátili k tobě, Joe, a pak jedeme teda domů. Nemáš zač za odvezení. Měj se, kámo, ten dnešek mě mrzí. Nemusí, Joe, děkuju za nějakou lítost. Ale snad se to je lepší, tak zase zítra, Joe. Ahoj. Tak a teď jedeme tady do Martyho bytu. Koukneme se, jak je daleko, no. Ale jede se skoro pořád po rovině, když s mýma řídícíma skillama srazí mi tenhle strom. A všechno, co se mi postaví do cesty, i tu leženskou. To bylo sice schválně, ale policie to viděla, takže musíme utíkat. No, utíká spíš jest. Ne. Jo, jo, ne. Ne, ne, ne. Ale já ne. Oh my god. Vypadni z té káry. Ale nebreč, ženská. No a my teda pojedeme s tímhle autem. S tímhle pomalým autem. Ou, oh, že bysme ztratili. No tato jsou blbci, ztratili jsme na pohodu. A tenhle tu ještě dělá záteras nebo co? Co chceš? No ahoj, já vůbec nejsem ten, který ho jste málem zastřelili. Hlavně nenápadně jsem mu to hezky řeknul. Ano, tady půjdem po rovince, ano. To bude skoro samá rovina, takže docela dobrý. Jsem úplně zapomněl, že vlastně dostane Martyho byt, jsem taky myslel, že budeme jakoby bydlet u Joe'a chvíli. Jako hrál jsem tu hru asi před rokem, dejme tomu, jo, ale prostě to člověk zapomene, jak hraje do toho ještě jiný hry jako Outlast a tak. Mimochodem, normálně tohle vám musím říct, Outlast 2 byl oznámen na rok, prostě na podzim v roce 2016. Autoři to vidí někdy až na podzim roce 2016, takže se máme na co těšit, prý to bude úplně zatím k tomu moc neprozradili, ale prý se to nebude už odehrávat v tom samém blázinci, možná to bude nějaký blázinec, nebo prostě tak, teď jsem to přejel, nevadí, vystoupím a jedu a jdu, prý to bude jakoby jiný postavy a tak, takže se máme na co těšit. A určitě, až to vyjde, to budu natáčet.
Kde na to prostě teď se hrozně těším. Ale prý to má i být stejný lékačka, hororová atmosféra a tady je nějaký ten plagavantet. Oh shit. Oh, zatykač. Oh. Tak tady ne, to bylo tady jenom, ne. Shit, kde je ten dům? Aha, tady, kde je světlo. To je ale skurvené. No je. No jo, vy to. To zvládneš. Tak jo. V lednice máme jenom pití, tak si dáme pivo a jdeme si tamhle lehnout na tu malou postýlku jako pro nějaký děťátko malý. Naskakuje mi z toho. No, mě taky, vy to, ale nedá se svítit, nedá se nic dělat. Teď je kapitola 12. Mořský dar. Marty obyt 22. září 1951. Můj barák zhořel na popeli se všema. No ano, bude mu se zase vydělávat. No, Eddie kamarád, dobré, i Joe. O, budem se muset vlastně převlíct. Ale alespoň se mi podařilo zachránit Lea. Zmizel to. To je ano. Myslím, že ani Frank Vinci nevěděl. A i když se Henry mu nepodařilo splnit kontrakt, Eddie ale... Tak si veme školní oblečení, když už... Oh, a zvoní telefon, jsem se bál, že na to zapomněl a telefon nebude. Ale jako vždy, samozřejmě, je. Haló, vy to? Tady Henry. Zazdra. Hele, chystám něco velkýho a chci, abys do toho šel se mnou. Jestli chceš slyšet víc, stav se za mnou do Lincolnova parku a přines si bouchačku. Dobře, uvidíme se tam. Tak. A Joe v Lincolnově parku. OK. Oh, tak dobře. Tak, kde je garáž naše? Tady je garáž naše, že jo? Ano. Tak veme si, ale tohle auto je taky rychlý, opravím si to jenom, ale... Opravím i tohle, tohle už nemůžu opravit, máme jenom 86 do auta, nevadí, použil jsem to na opravu auta. Ale to nevadí vůbec, vememe si tohle auto, to je taky takový rychlý jako to červený, který jsem opravil jako první. A teď jedeme do toho Lincolnova parku setkat se s Henrym a Joem. Bohužel tam zjistíte, kdo to neviděl, říkám to v každém díle taky, kdo to neviděl, ale polovina z vás to podle mě viděla, tak zjistíte jednu smutnou zprávu, nebo spíš uvidíte. Ale to se rozvíjíte, kdo to neviděl, až tam. Každopádně ta Mafie 3, na to se těším, i když to bude bez český titul. I když to možná bude bez českého dubbingu, český titulky by aspoň mohly být. I když český dubbing byl taková klasika pro Mafie, pro sérii Mafie, protože dobrý hlášky a tak. Bohužel to bohužel už nebude. Tyjo, to je taky rychlost. Ne, s mýma řídícíma skladma se tu vybourám. Oh, nevyboural jsem se, ale přehal jsem to, ale nevadí. Oh, moje první cesta bez bouračky. Ale neblbnu, jenom projíždím. Jo, docela dobrý. Tak, vystoupíme, jdeme po svých. Hej, tady je. Ahoj. Ne, tak tady, ne, tak tady ještě nebude ta smutná zpráva. To jsem se nějak spletl. Ale potom to uvidíte. A jediný důvod, proč nechal Clementeho zabít, byl, že prodával FET a přebíral mu zákaz. Velice zajímavý. Teď se musí zbavit poslední překážky. Jedinýho chlapa, který by mu mohl zničit plán, jak se stát hlavním dodavatelem pro celé město. Franka Vinci, jo. No, tak to je. To všechno víš. Bavil jsem se s pár lidma, kterým věří. Jo, tak koukej, jestli jim věříš, tak věřím tomu já. Proč ne my? Kilo heroinu stojí ve Francii $2,500. Oh. $1,000 za převoz sem. A? A my máme 11 000 jen za to, že to rozvezeme mezi dílera. To je $7,500 zisku za kilo. Jo, ale co Falcone? Carlo to nezjistí. A i kdyby, jen na nás bude nasraný a bude chtít podíl. Když je Carlo jediný velký dodavatel ve městě, od koho to svinstvo koupíš? To je fakt. Už mám zařízený. Jo? Co vám dvěma říkají Tongové? Tongové? Číňani. Číňani, no a Číňani. To jsem říkal, Číňani. Správně, ale taky je to zástěrka pro jiný kšefty. Mají pod palcem čínskou čtvrť a starají se jen o sebe. Ale někteří mají zájem o kšeft s vnějškem a potřebují prostředníky, jelikož má většina lidí strach jednat přímo s nima.
A my budeme prostředníci. Jo, za začátek nám dají 10 kilo. Za kolik? 10 kilo. 35 ptáců. Ooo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 
zvědáců a my za 110, no. Znám jednoho lichváře, žid z palisády. Myslím, že nám půjčí 35, když mu vrátíme 45, tak každý budeme mít podíl přes 20 tisíc. Tak to vyšlo, to vyšlo. A ty víš, u koho to smysl nakonec? Myslím si, že tohle bychom i mohli udělat pro Henryho, no, to říkám tady já, jakoby za sebe, protože je jasný, že to pro Henryho přece uděláme, ne, když táhneme za jeden pro vás. Když se chtějí zabít, já jim s radostí pomůžu. Zvlášť za 20 táců. No, 20 táců prostě, 20 táců je náhodou dobrý, my jsme měli 14 tisíc předtím, teď budeme mít 20. Jdete do toho? To by mě mohlo nahradit. 20 skurvených táců za jediný odpoledne. Kdy? Hned teď. Pokud tu nabídku nevezmem, najdou si Tongové někoho jinýho. No tak Vito, bude to pohodička. Tak pojedeme za Brunem. Vito, co kdybys nás tam zavezl? Na Palisade Street. Tak za Brunem. Tak dobře. Tak. Teď ještě kudy jsem sem přišel. Asi tam tudy, že jo? Hej, kde mám sakra auto? A dobrý, je tu. Aha, tak s tímhle autem moc nikam nepojedem. Takže si auto seženeme někde tady. A utíkejte, ty jo, Joe je rychlejší než Henry. Tleskám. Ne, do tohle se taky nevejdou, do tohle se ale vejdou. Hele, ženská, vylez, he, to neumíš. Ty bude malé mít srazu ještě k tomu auto. Ale nikdo ti nepomůže, jedeme. Tak a ty mi řekněte víc, chlapi. Nic neřeknete, jo, většinou totiž kecaj při cestě. Jo, jo, dobrý. Na kecaj. No, Bruno je frér v tom případě. Ou, a to je docela... Ou, to je taky rychlý auto, jak ta... Ou, shit, to jsem nechtěl. Jak ta ženská mohla s tímhle jet a nenabourat, to nechápu. Přece na ženskou to musí být rychlý auto, dost rychlý auto. Ten už v tomhle biznesu nejede. Někdo vyhodil do luftu sál plný jeho a pak mu rozcílel hubu zblízka samopalu. No, no, tak to se nedivím. Říkali jsme, že se o tomhle nebudeme bavit. Nemějte chlapi tepulatý. Myslím, že prachy dostává od šéfů mimo město. Prý bohaté, no, tak to jsem zvědavý, hedne. Jo, proto s ním nikdo nic nenadělá. Kromě toho musíme... Tak jo, jsme tady. Tak můžeme mluvit. Jo. Chlapi si od něj půjčujou už celou věčnost. Jo, no tak okej. Zaplatíme včas, nebudeme mít žádný problém. Zaplatíme. A tady to je. Tak jdeme. Nazdar chlapi, jdeme za Brunem. Ouš. Hey, Henry, jestli máte bouchačky. Dejte sem. Musím vás prohledat. No tak prohledávej, stejně nic nemám, neboj. Ou, tohle je ten Bruno. Nazdar, Bruno. Zdravíčko, Henry. Tak čemu vděčím za dnešní potěšení z tvé společnosti? Potřebuju 35 tisíc ve dvackách. Ale to je hodně peněz, opravdu hodně. Řekni mi, proč bych měl půjčit tolik takové malé rybě, jako si ty, co? Přesvědč. Mám tutovku. Do konce týdne dostaneš 45 tisíc. Jakou tutovku? Promiň, Bruno, to je obchodní tajemství. Tak to 45 nestačí. Byl bych spokojenější s 65. To je trochu moc, je na tebe. 50 je maximum. Henry, Henry, nemám záruku, že dostanu peníze zpátky. A ty nemáš... to je taky. A co? Co 60? Nepovažuj to za úlog. Spíš to ber jako můj podíl ze zisku. 55, poslední nabídka. Pokud by to bylo víc, nemá to pro mě smysl. Dohodnu to. Dnes ti dám 35 tisíc dolarů a ty mi do tohohle pátku vrátíš 55 tisíc. Pokud to nestihneš, jde dluh nahoru 10 tisíc. Za každý týden. OK. Dostaneš to do pátku.
Dobře. Izáku, připrav 35 tisíc dolarů ve dvackách. Jo, na Bruna, jak vidíte, spoleh. Ale pokud se mnou vydrbeš... Tak uvidíme, neboj. A rozhněvá se prchlivost má. I zpívá se večer. A budou ženy vaše vdovy a děti vaši sirotci. Exodus, kapitola 22, verš 24. Děláš na mě dojem. Nevypadáš na chlapa, který chodí do kostela. Ale pamatuj si, ty peníze nejsou moje. Takže i kdyby se mě pokusil zbavit, svého dluhu se nezbavíš. Takže žádnou bytelnost vám je jasný. Jasně, Bruno. Děkuji ti, Izáku. Chceš si to připočítat, Henry? Budu ti to věřit a přinesu ti je zpátky v pátek i s tvým podílem. To doufám. Hodně štěstí, chlapci. Děkuju. Neboj, Bruno, budeš je mít do pátku, tak jak jsme se dohodli. Žádný dluh nepůjde nahoru o 10 tisíc. Žádný dluh. Tak a teď myslím si, že kudy ale sakra máme jít. A tudy asi, jo. Jeď do skladiště firmy Mořský dar. OK, pojedeme do toho skladiště a tam to možná i ukončíme, lidi. Ale připravte se, že dneska bude ještě jeden díl Mafie 2 a pokud to stihnu, tak možná s ním vyjde. A všichni pasaři se do auta nevejdou, tak zkusím si vzít ale taxík. No tak vylez ven. No a pokud to stihnu, tak dneska možná bude i to Minecraft Story Mod a máte se na co těšit, lidi. Jsi neviděl červenou? Ne, neviděl, prosím tě, červená mě nezajímá. Klidně na tu červenou, tady jezdit budu, do koho vrátíš. Ale jak já, on do mě vrazil. Ach jo, to je práce s nima. Ty chodíš do kostela. Jo, je mi jasný, proč ty ne. Používají dlouhý slova, nejsou tam štětky a jídlo je mizerný. Teď Henry tentokrát zabil. Úplně takový stěr na Joe'a, ne? Ale chudák Joe. Jak mě tenkrát nafackovala, protože jsem koukal na zadek nějakýho otce. Oh. A to ty, Joe, jak dlouho to bylo? Na Velikonoce. No, tak to tak daleko není. Uvidím, jak to bude veliký. Nebo uvidím spíš, jak dlouho ještě to bude. Protože nevím, za jak dlouho tam budu a možná ještě to udělám v tom skladě něco, ale uvidím. A co slyšíš? No, znáš Kabamikyho, ne? Toho, co umyvá hajzdy v Karlově stanice. No má na levý ruce jen palec a jeden prst. Prejdlužil hromadu peněz nějakému žilovi ze Sunsportu. To je ale velice zajímavý, Joe, pokračuj v povídání, všechny to tu velice zajímá. Krap je debil, no, tak jo, sice ho neznám, ale jo, je to debil, souhlasím s tebou. A tady už je ten sklad, tu se blížíme do skladu, dámy a pánové. Ale předtím jsem musel nabodat samozřejmě nějaký auto, to by nebyl já. Teď nám ulítla kapota ještě, nevadí. No, OK, projedu. Tak jo, následující nauky, uděláme to ještě tady asi. Tak ano. A nechte mě mluvit. Tak jo, necháme tě mluvit, klidně mluv. Hej, potřebuji něco od vašeho šéfa. Za mnou, pánovi. Pan Wong vás očekává. Wong? No OK, to je takový čínský jméno. Drsný ženský jméno. Pan Wong. Kwangashimo rá, čínský vepřový. To je uvařený pes. A čínský kuřecí je uvařená kočka. Dobrý den, naseranou, to nám řekla jedna Číňanka místo naskledanou, nebo naskledanou, tak nám řekla naseranou, tak jsme ji nevyfakovali, ne, nevyfakovali, ale smáli jsme se, co? Protože když nám místo toho řekla naseranou, ještě jak to řekla, to bylo opravdu hrůza, ale ne, já mám rád Číňany, nebo spíš Vietnamce takhle, kdybych to řekl, díky za otevření. Proboha, zase nás prohledávej a vošávej. A pan Kubo. Vítej, Henry. Pan Wong. Ten umí úplně česky. Je tvůj kufřík dostatečně těžký? Podívejte se sám.
11 liber 20 dolarovek, pane. 35 tisíc dolarů. Fajn. Odnes to a přines zboží. Tak. Jsi dobrý člověk, Henry. Tady je tvé zboží. Každý pytlík váží kilo. Kilo je o něco víc než 2 libry. Který chceš vyzkoušet? No, myslím si, že to je jedno, který vyzkoušíme, pokud je to fakt stejný. No, tak... Proč na to tak všichni koukáte? Je to dobrý. To jsem rád. Příště ti můžeme dát dvojnásobné množství. No. Bylo mi potěšením s vámi. Dobře. Potěšení bylo na mé straně. Sice chtěl potřást ruku, ale on potěšení bylo na mé straně. Tak jo. Vidíte, jak snadný to bylo? Vrátíme se do auta. OK, vrátíme se do auta. Ukládání. Nejtěžší část je hotová. Teď to jen předáme a hotovo. To zní dobře. Kam jedeme? Do Hunters. Mám to všechno domluvený. A tady lidi bych to dneska ukončil, protože potom bude taková část, kde si ukážeme v příštím díle. Takže pokud se vám video líbilo, nezapomeňte hodit lajkem či odběr. Pokud se vám video nelíbilo, dveře jsou tam a to znamená, že vypadněte prostě z tohle videa a vůbec ani neklikněte na ten dislike. Ale pokud ho to chcete dát, tak ho dejte, ale napište prostě ho dali. Ale pozitivní komentář či pozitivní rada potěší. Takže já doufám, že jste si to užili, tenhle pár, stejně jako já. A pokud ano, tak se mějte božsky a užívejte si života. Zatím čau.